Vítám vás všechny u dnešního dílu. Mé jméno je Mitch a dnes bych vás chtěl přivítat u krátké, ale speciální epizody na Valentín, ve které se podíváme na jeden z mnoha Steamy Romance novel příběhů, které můžete najít ve World of Warcraftu. Tohle jsou romantické příběhy, které popisují různé dobrodružství lidského paladina Markuse. A dneska se podíváme na část, která se jmenuje Northern Exposure, stejně jako je napsána přímo ve hře. Drobná gnomice nahlédla přes zábradlí na odlehlé dalaránské nádvoří. Výhled z balkónu je úžasný, pojď se kouknout. Ocelové pláty na nohou zaskřípaly s pohybem Markuse, který se nepřítomně drval na jeho zarostlé bradě. Nemusíš se pozastavovat nad přivítáním. Spíše by tě v této místnosti mohlo zajímat něco jiného. Tavy vběhla do pokoje a jen na okamžik se zastavila, než vyskočila na masivní postel. Otočila se a zadívala se na Markuse svýma obrovskýma očima připomínajícíma talíř. Hravě je zužila a zářivý úsměv nahradila ďábelským šklebem. Máš snad zájem o další společnost? Zamručela, zatímco její ruce proplétaly složitý, přivolávající rituál, který může zastavit pouze nová přítomnost v místnosti. Z Markusovy tváře se vytratila veškerá barva, když se jí pokusil zastavit. Já myslím, že tohle není úplně vhodné. Zmatená Tavy se otočila, aby zjistila, co se děje, jen proto, aby spatřila ohavného ohnivého psa, který upřeně zíral na spůly obrněného paladina. Ne, ne! Takhle jsem to nemyslela. Zakoktala se, když hladového psa rozehnala. Omlouvám se, ale tohle není moje specializace. Markus vzal její ruce do svých, aby ji uklidnil. To je v pořádku. A jaká je tvoje specializace? Její hlava se zvedla a oči naplnila naděje, kdy se z ní najednou přelila temná magie do Markuse a v agonii ho srazila na kolena. Specializuji se na affliction, neboli utrpení. Markus zatnul zuby, aby s pomocí světla rychle obnovil svoji sílu. Tavy znepokojeně zírala, jak se postavil na nohy a pohltil jí svým stínem. Markus následně trhl svojí rukou a zasáhl jí koncentrovanou sílou světla, které ji odhodilo zpět na postel. A já se nedávno vydal cestou odplaty. Na tvář se jí vrátil zlomyslný úsměv. Tak tohle bude zábava. Na zbývajících stránkách je pro přečtení vyžadována úroveň 999. A ano, tohle by byl celý příběh za námi. Tohle byla jenom taková velmi speciální krátká epizoda na Valentína, kterou jsem si pro vás já společně ještě tedy s dvěmi dalšími lidmi připravil. A kdybyste náhodou jednoho z nich neboli toho, kdo daboval Marku se chtěli navštívit, tak doporučuji navštívit Merrymakera. Jehož link najdete buď v popisku videa, anebo taktéž přímo na samotné obrazovce. Tohle by bylo všechno, já doufám, že se vám tahle epizoda líbila a ať trávíte Valentína jakkoliv, ať už s vaší drahou polovičkou, anebo s milovaným počítačem, já doufám, že se máte dobře a že se tady společně všichni znova sejdem u příští epizody.